Ne, si nezomlil. No však trckem, ale... Ne, ako pod tým je trckem. Dúfam, že ste to nečapali. Jo. Počká, bochni ho! Bochni ho! A kdyby byl tady, vole, ten? Jak on se jmenuje? Ze Simpsonu, kdo? Ten šéf té elektrárny. Bern. Bern, tak nebereš. Kdyby tady byl pan Bern?